Zdravím, já jsem Lovec. Momentálně hraju The Hunter Call of the Wild. Omlouvám se, že jsem nebyl delší dobu aktivní, protože jsem měl malé problémy s počítačem. To už jsem vyřešil a hraju momentálně zase The Hunter Call of the Wild. A mám tady před sebou teď srnce na nějakých 130 metrů, tak si ho zkusím střelit, jestli to ze mě ještě, jestli to si to pořád ještě pamatuju, jak se to dělá. Čekám, až se srnec zastaví. Jestli se vůbec zastaví. Já jsem neříkal, abys běžel. Výborně. Vypadá to, že srnec zasl v okně. Budu se tam podívat. A vzadu je bažan. Výborně. Čel. Tady na nás tam řve srna. A tamhle je jednička srnec. A my si jdeme proti tohoto srnce. Trfil jsem ho moc nahoru, ale srnec spadnul. Takže je to dobrý.